V rodinné variantě rovnováhy, kdy se snažíme opět najít naše těžiště, tak abychom co nejdéle zůstali ve vzduchu, i pažema, nebo i přední částí těla, i zadní části těla, si můžeme zahrát na šampiona. 3, 2, 1, teď. Nejmladší děti se opět můžou držet, lavičky, starší nikoliv, a rodiče už vůbec ne. To je dobře, my. Výborně. Tomík vyhrál. Hezky, pěkně. Super, Tomík.